budeme chvilku se věnovat naší porotě, která si to určitě zaslouží, že jo? Jo! Jo! Karle, ujmi, vytvoř tým, no, jaký chce. Tam. Pojď sem, pojďte, potlesk pro vás. Hluchý a slepý. Jak tak usmíje sebou. Chtěl jsem na pasece motýlkem zpívat, nemůžu. To já taky. To je Jana. Tak co tam máme jinýho? Mluv do toho mikrofonu, kde máš od toho, ne? Ano. Počkej, kdo mi to nedrží. Počkej, já se musím tak se rozhodneme prostě bez ženský. No jasně. No tak, ne teda. Tak dělej. Marně má se středit se, rozhodnu to já, protože se hádáte. Jo. Dobře, no. Tak jedem. Měla vlasy samou loknu, ráno přistoupila k oknu, a vlasy samou loknu měla, a na nic víc nemyslela, a na nic víc nemyslela. A teď jedem. Já chci ještě podotknout. Že se vlasy kudlou kroutí. A nesluší se vlasy fénem, nejbrž přímo autokanem. Vlasy seže hlasy, tím pádem je konec krásy. A když přistoupí ráno k oknu, nemá vlasy samou loknu, nemá vlasy samou loknu. Už nestará se, a diví se světa kráse. A to za to stojí přeci, a to za to stojí přeci, To je dobrý konec. Děkujeme naší naprosto neuvěřitelně energické porotě. Děkujeme, byli jste skvělí. Ale vás všechny zajímá, kdo se stane vítězem dnešního Doremi. Je to docela napínavý, tak sám zvědav, kdo zvítězí. Savino, jdeme na to. Takže za tým A soutěžila Pavlína Barbířová, která od vás získala 7 bodů, takže celkem 25 bodů. 25. A také Veronika Barbířová, která od vás získala 7 bodů, takže celkem 25 a 27 je kolik? 52. Výborně, 52, celkem ano. 52 bodů. Za tým B soutěžila Vlasta Talašová, která od vás získala 7 bodů. 27 bodů. A Dušan Talaš, ten od vás získal 7 bodů. Takže celkem 28 bodů. 27 a 28. 55. Skvěle. 55 bodů. A za tým C soutěžila Táňa Bartošíková. Ta od vás získala 7 bodů. 27 bodů. A Jaromír Pardil, který od vás získal 7 bodů. Takže celkem 25 bodů a dohromady 52. Já si myslím, že to je úplně jednoznačné, Pavle. Vlasta Talašová a Dušan Talaš. Pojďte za náma. Když jste báječní. Blahopřeju. Taky vám. Vás to něco okamžitě řekněte, první dojem. Je to super, já nevím. Jste dvojice z Nemanic, ale do Nemanic si vezete každý 10 000 korun. Byli jste skvělí, zůstaňte sami sebou, to je jediná rada, kterou vám můžeme dát. Nejlepší. A držte se. Děkujeme, blahopřejeme. Vlasta Talašová a Dušan Talaš, vítězci dnešního Doremi. Sourozenecké soužití někdy bývá komplikované. Může být také plné žárlivosti. Ano, to je pravda, sourozenci se často hádají. Ano. Někdy se poperou jako koně, pak ano. Na sebe žalují, ale když se dlouho nevidí, tak se jim stýská a těší se na sebe. To je pravda. I naši diváci už se těší na příští dvojice, které nám ukáží, co všechno dokáží. Dnes už ovšem nikdo nic dokazovat nebude. Naši všichni soutěžící byli naprosto skvělí. My vám děkujeme. Děkujeme také naší, no neuvěřitelně originální porotě. Ano.
Díky také vám tady ve studiu. Byli jste spravedliví, byli jste perfektní, udržovali jste náladu. Vy diváci doma u televizních obrazovek, držte nám palce, zachovejte nám přízeň a náklonost. Tak a těšte se opět za týden s Pavlem a Sabinou. Ahoj! Čenkiška z úsměle rozimítá, korvely nedopočítá.